Mezi špičku v oblasti postelí a jejich příslušenství patří již mnoho roků společnost Naturbec. Pokud jste navštívili jejich výraznou expozici na veletrhu nábytku a bytového designu for interior, tak jste již dál chodit ani nemuseli. Stánek Naturbec byl nepřehlédnutelnou dominantou celého veletrhu. Skvělou prezentaci umocnila živá hudba. V portfoliu Naturbec jsou již řadu roků dvě zcela unikátní značky. Tou první je technologicky nejvyspělejší a celosvětově proslulá švédská značka postelí Duxiana. Lůžka Dux jsou prostředkem přinášejícím hluboký spánek a celkovou pohodu. Odstraňují pocit bolesti zad či jiných oblastí těla. V další části expozice si mohli návštěvníci prohlédnout a vyzkoušet na Slovensku vyráběné postele Safron, které jsou složeny ze 100% přírodních materiálů. Masivní, ručně vyráběné postele Safron jsou symbolem kvality a dokonalého spánku. Naturbec má pro značky Duxiana a Safron v České republice výhradní zastoupení. Na tomto veletrhu to, co je jedinečný, je to, že jsme přivezli model Dux 80, což je postel, která je přímo za mnou. Je to nejnovější kolekce značky Duxiana. Název té kolekce je Sustainable Comfort, což je udržitelný komfort. A vlastně tato kolekce kombinuje udržitelnost s prostředním komfortem. Což znamená, že zákazník investuje do postele, která vydrží díky vyměnitelným komponentům mnohem déle a přitom šetří životní prostředí. Použití přírodních materiálů jako švédská borovice, přírodní kaučuk a ostatní zajišťuje nejenom zdravější spánek, ale i menší ekologickou stopu. Navíc moderní skandinávský design a možnost přizpůsobení potřebám každého zákazníka dělají z této kolekce ideální volbu pro náročné zákazníky, kteří hledají kvalitu a udržitelnost. Už předchozí modely postelí Dux se ve Švédsku dědí po generace a u nové kolekce tomu nebude jiné. Duxiana je vlastně po celou dobu svého fungování v rodinných rukou, to znamená teď aktuálně je čtvrtá generace rodiny Lung, který vlastně tuhle firmu řídí a provozují, což je prostě absolutně úžasné. V současnosti jsou tam ve vedení tři bratři a jedna sestra. A my máme to štěstí, že vlastně máme přímý kontakt na jednoho z těch bratrů, takže na spolumajitele Duxiana. Česká republika je prioritní trh pro Duxiana, protože chce se tady rozvíjet. Chce, aby jsme prostě těm našim českým zákazníkům nabídli špičkovou kvalitu postelí Dux. Duxiana primárně klade důraz na maximální komfort. A Duxiana nejsou žádné tvrdé postele nebo něco podobného, tak jak člověk může zažít konkurence. Máme nesmírně komfortní, měkké postele, které mají ale ideální oporu pro páteř, takže z ní nebolí záda, krásně se regenerují svaly. Je to vše zabaleno v luxusním, minimalistickým, skandinávským designu, takže opravdu ty postele vypadají nadčasové, vypadají krásně, jsou v šedých, světle šedých tonech, takže se hodí téměř do každého interiéru. Co je jejich největší devíza, je to, že vlastně postel značky Duxiana se nikdy neproleží. Mají unikátní patentovaný pružinový systém, který je založený na nekonečné pružině, na takzvaném vlnovci. A ta jeho obrovská výhoda je v tom, že je neustále v tenzi, ta pružina je neustále napnutá v nějakém tlaku a nikdy vám neklesne, nikdy se neproleží. Duxiana získala celosvětově celou řadu ocenění, ale my máme obrovskou radost, že jsme vyhráli i hlavní cenu Grand Prix Mobitex v Brně na jaře 2024 za špičkový design a nadčasovost produktu. A získali jsme to s produktem Duxiana Super Spider, což je lenoška, která je po mé pravé ruce tady na naší expozici. A to stejné v Praze. Jsme získali první místo na Grand Prix for Interior jaro 2024 a první místo získává Dux Jetson za nadčasovost a mimořádně povedený design našeho relaxačního křesla. Společnost Naturbec zve všechny zájemce o kvalitní a plnohodnotný spánek v prémiových postelích do svých prodejen v Praze a Brně. Naturbec. Děláme probuzení radostnější.